dáme. To celé může ukončit. Dává gol! Sparta má double! Sparta, tohle není offside. A je to gol! Krejčí, oj, gol! Ahoj Spartani, vítám vás u třetího dílu spartianského podcastu. Máme tady speciálního hosta Dominika Hybala, kterého znáte z předchozí epizody. Ahoj. A jsou tady samozřejmě i Martin Tomáš. Ahoj. A Honza Šťastný. Ahoj. A nechybí ani Vláďa Dobrovolný. Dominiku, v minulosti si pro Spartu pracoval, tak využijem toho, že jsi tady. Pověz nám nejdřív od kdy do kdy a co jsi tam vůbec dělal? Tak myslím, že to byly roky 2012 až 2016 asi a byla to taková brigáda při vysoké škole. Jako externě jsem přispíval články na web a byly to články z mládeže, takže moje práce se odehrávala na Strahově, párkrát v týdnu, reportáže ze zápasů a rozhovory s trenéry a s hráči, takže jakoby ta moje práce asi nebyla nic stěžejního. Asi jsem neměl moc jako vliv na chod klubu z téhleté pozice, ale byla to pro mě moc cenná zkušenost. Pro mě bylo zajímavé sledovat, že obecně ta atmosféra tam byla hodně, hodně nastavená na ten úspěch. Teda. A konec konců, myslím si, že hodně těm hráčům se to vrátilo, protože Sparta je klub, který má hodně odchovanců v profesionálním fotbale, takže i ty kluci, kteří třeba jako neměli tolik štěstí nebo talentu, tak se prosadili do ligy. A samozřejmě i trenéři se postupně zlepšovali, takže nebo zlepšovala se jejich kariéra, hlavně se posouvala dál, takže teď je u A týmu Petr Janoušek a Michal Horňák jako asistenti, které si tam pamatuju jako trenéry juniorky. David Holoubek ved Ačko jeden čas, takže taky se jeho kariéra za tu dobu hodně posunula, když v podstatě ani neměl plný úvazek na Strahově v době, kdy já jsem tam za ním začínal jako reportér mu chodit klást první otázky. Vlastně on v té době ještě vedle toho učil tělocvik na škole, kde měla Sparta své hráče. Takže ten vzestup během asi 4 let od téhle pozice do pozice trenéra, který porazil Inter Milan, tak to bylo něco neskutečného to vidět, sledovat to poměrně zblízka. Určitě z trenérů byl důležitou postavou Pavel Srníček, který tam odvedl obrovskou práci a hodně se tam zapsal. Opravdu se zapsal jakoby nejenom fotbalově, ale opravdu do životu těch kluků, kterým se věnoval. Pro ně byl opravdu něco jako člen rodiny a přitom na ten Strahov, co jsem slyšel, tak on neměl to ve smlouvě, že se měl starat o ty 3 golmany v Ačku a ve svém volnu jezdil na ten Strahov se starat ještě o ty mladý kluky a ty vazby, které se tam vytvořily, tak to prostě nebyly vztahy, které by byly jenom jako na bázi trenér-hráč, ale opravdu byl tam člen rodiny pro ty kluky. Ještě určitě jsem jich dost nezmínil a za to jsem teda omlouvám. Dalo se v té době očekávat, že tihle trenéři, co si tady jmenoval, půjdou s tou kariérou tak rychle nahoru, nebo že budou tak úspěšní? Tak a myslíš, že i v budoucnu můžeme čekat, že to bude podobně, že to trenérské zázemí je na Strahově tak silné? A máš nějaké tipy třeba, koho by si nám tady případně jmenoval? To je, když to vemu od začátku, tak to nemohl čekat nikdo, že se David Holoubek stane za 4 roky trenérem Ačka a ono samozřejmě vždycky to je o štěstí taky, takže krom toho, že on určitě na sobě poctivě pracoval, tak samozřejmě měl i to štěstí. Třeba kdyby tenkrát Zdeněk Šťastný vyhrál to derby a nevběhli tam ty fanoušci na hřiště, tak by třeba David tuhle tu šanci nedostal a tím, že on tu šanci dostal a měl tam určitě velice sympatické výkony A tým pod jeho vedením a on velice dobře vystupoval, přestože
přestože neměl žádnou praxi s tím stykem s médií, tak okamžitě od prvního dne v tomhle směru začal fungovat fakt skvěle a myslím si, že si fanoušky získal, takže to samozřejmě to se nedalo očekávat. Mě by to nenapadlo. No. Já jsem sám, když jsem viděl v diskuzních fórech a na Twitteru a různě, jak tam lidi psali, co zkusit toho Holoubka, přitom to psali určitě lidi, kteří ho znali jenom z toho Twitteru, tak jako mě samotnému to přišlo jako legrační, takže jsem ho asi podcenil trochu. No. A co se týká dalších trenérů, tak Petr Janoušek už v době, kdy já jsem tam přicházel, tak byl jako opravdu renomovaný mládežnický trenér. Jakoby málo se třeba zdůrazňuje, že on už v Baníku jako se podílel na výchově hráčů, kteří dneska hrají v lize. Jestli se nepletu, tak je to třeba Řezník z Plzně, Fridrich ze Slávie, myslím si taky, a Baránek, co hrával za Plzeň. Mě vždycky potěší, když někdo, kdo je dobrý trenér a jenom nemá tu startovní čáru prostě tak na té úrovni, co ten ligový hráč. Já myslím, že pořád platí, že oni mají plusový body za nějaký starty v lize, v reprezentaci a podobně. Takže mě vždycky potěší, když se přece jenom jako dá šance i trenérovi, který má tu kvalitu, ale prostě jenom k ní došel jinou cestou, protože na to, aby někdo byl dobrý trenér, tak to furt nemusí být dobrý hráč. Já si třeba myslím, u spousty bývalých hráčů bych je asi na lavičce ani vidět nechtěl. Když to řeknu teda hodně natvrdo. Určitě i u Michala Horňáka, kterému jsem taky hodně fandil, ta spolupráce s ním u té juniorky Sparty byla skvělá. On, přestože toho hodně dokázal ve své kariéře, tak prostě to chování je naprosto skvělé vystupování, úplně jako ukázkové. I si myslím, že hráči ho zbožňovali v juniorce. Musím se přiznat, že jsem jednou poslouchal za dveřma, protože jsem jako, mě zajímalo, čemu se hráči tak strašně smějou v kabině. Pochopil jsem, že on jim tam vykládá nějaké své historky, když sám jako hráč za Spartu hrál v tom období, kdy se vyhrávalo víc titulů než teď přece. Takže určitě všem trenérům jsem moc přál, že tu šanci dostat se vejš, že ji dostali. A teda kdybych měl ještě odpovědět tip na trenéra s velkou budoucností, tak kdybych měl zmínit jednoho, tak by to byl Petr Havlíček. To je podle mě hodně nadaný trenér, hodně pracovitý, hodně vzdělaný a hodně cestuje po světě, má kontakty v různých klubech, protože jedna, která má výhodu, že se třeba domluví anglicky, což v tom fotbalovém prostředí není úplně samozřejmost, bohužel. Takže si prostě pořídil, seznámil se s lidma po světě a využívá toho, hodně se vzdělává, i čte zahraniční literaturu tím, že umí ty jazyky. To si myslím, že člověka, který čerpá ty zdroje ze zahraničí, tak má obrovský náskok a věřím, že se u něj jednou projeví. A navíc jsem pochopil, že hráči ho taky mají hodně rádi, že prostě umí skvěle vycházet s týmem, takže on teda vlastně se na lavičku A týmu dostal jako asistent na měsíc asi a věřím, že ještě se dočká další nabídky. Je taky možný, že se jí dočká třeba z ciziny. Jsi zmiňoval teďko ty trenéry, co třeba nějaký hráči, který ti jakoby nějakým způsobem si prostě pamatuješ, nebo tě třeba překvapili svou výkonnosti, že si očekával, že se třeba víc prosadí v té Spartě a neprosadil? Já jsem prakticky skoro u nikoho nečekal, že se prosadí ve Spartě, protože tam prvotně musí dostat tu šanci a to nebylo úplně zvykem. To mi přijde, že teď je o něco lepší, protože přece jenom už vidíme nějaké ty kluky, co běhali po Strahově, že teď běhají po tom hřišti na Letné, takže to je posun. Co se týká hráčů, od kterých bych čekal víc, tak ponechám stranou hráče, kterým tu kariéru hodně zbrzdila zranění. Tam jako, to vždycky, když se dočtu v nějakém tvoru, někdo napíše tohohle toho hráče, vy jste tady furt vychovali, jaký je to talent a on se furt ještě nedostal do ligy a už je mu 23, ale už tam nezmíní, že třeba pětkrát za tu dobu byl na operaci s kolenem, tak to je jako třeba, to je samozřejmě jiná kapitola a čekal jsem, že, nebo myslím si, že se mohli prosadit ty kluci třeba, co jsou teď v Bohemce, protože si myslím, že hodně doplatili na to, že Sparta zrušila svůj B tým. Myslím si, že když si Sparta nechala B tým, tak oni by
hráli ty náročnější zápasy mezi muži. Je lepší mít ty hráče ve svém B týmu, než je posílat do stejné soutěže třeba na hostování, protože kluby, které si je vezmou na hostování, tak samozřejmě primárně chtějí stavět ty svoje hráče. A podle mě prostě ta kariéra bude úplně vypadat jinak, když oni se do té ligy dostanou dřív, když se tam dostanou daleko dřív. Protože myslím si, jo, třeba když se podívám na Adama Hloška, tak když on v nějakých 20 letech bude mít třeba 100 ligových zápasů za sebou a jiný hráč ve 20 letech bude furt hrát třeba juniorskou ligu, tak prostě, tak i kdyby oba byli úplně stejně dobří fotbalisté jako v těch 16, tak prostě samozřejmě bude lepší ten Adam Hložek úplně astronomicky. Ty jsi zmínil zase o Bohemce, tak já se chci zeptat, jestli jsi přišel do kontaktu s Martinem Haškem, jaký na ně máš názor a jestli si myslíš... S oběma teda, když tak jsem přišel do kontaktu. Já jsem trenéra staršího. Jo. A jestli třeba myslíš, že to do budoucna je trenér pro Spartu. Tak do kontaktu jsem s ním přišel a určitě si tak, by si taky zasloužil, abych ho zmínil mezi trenéry, co určitě jako bylo hodně přínosné sledovat, protože myslím si, že byl do té práce dost zapálený, opravdu vítězný typ prostě. Takže když v ČFL se stávaly situace, kdy ty rozhodčí asi nepískali tak, jak bychom chtěli, tak kdy prostě ty zápasy nebyly úplně podle mě v pořádku, tak bylo vidět, že prostě on se s tím strašně těžko vyrovnává. On nebyl typ člověka, který by jako po prohraný zápas jen tak jako hodil za hlavu. Pracoval s velkou energií vždycky. Ta práce už na lavičce jeho už prostě během toho zápasu, to řízení toho týmu určitě hodně aktivní, hodně zapálený opravdu. A jsem rád, že dostal v Bohemce příležitost ukázat, co umí, už ve Vlašimi. Pamatuju si, když ve Vlašimi střídal Vlastimila Petrželu, tak mi i nějakci jako lidé tvrdili, jak to prostě pro Vlašimi je sešup, což to snad nebudu rozvádět, to nechápu, že si někdo mohl myslet. Takže mu se ve Vlašimi pár kol se jim tam nepovedlo, nevím, ze začátku sezony pár kol se jim nepovedlo a pak najednou tam přišla taková šňůra výsledků, kdy taky se mu zapracovali ty hráči, které už znal ze Strahova, už se mu zapracovali daleko líp, takže jednoznačně tam ukázal teda, že si zaslouží šanci v lize určitě, dostal jí v Bohemce, vzal si tam ty kluky, co znal ze Strahova třeba, protože ty kluci nebyli na očích, protože nebylo to Bčko třeba a neměli tolik příležitostí jinde. Takže z nich si poskládal tým za, myslím si, tak jako obecně si myslím, že poskládat takový kádr nevyšlo tak nějak moc draho, ono asi, u Bohemky by to asi moc jinak nešlo. Takže s kádrem hráčů, které nikdo moc neznal, tak se mu začalo opět docela dařit. Samozřejmě tam je to Bohemka, no, tak je to klub, co jako ani není dlouhodobě zvykem, aby jako zůstával v první lize, takže já si myslím, že cokoliv, co se tam uhraje jakoby ještě v té lize navíc, tak je tam jako úspěch a to se mu povedlo opakovaně. Takže teď mě naopak třeba překvapuje, když se objeví zpráva, že on už by tam mohl skončit, že by třeba mohl dostat vyhazov. To si já neumím představit, že by v Bohemce takhle mohli uvažovat. A jestli je trenér pro Spartu, tak záleželo by na okolnostech, ale jako myslím si třeba, že fotbal, co praktikuje s Bohemkou, že by Spartě slušel v pohárech. Protože tam prostě je potřeba, tam bude potřeba ty soupeře vždycky strestat pořádným rychlým protiútokem. Je to typ trenéra, co chce, aby prostě hráči pracovali, takže samozřejmě taky není nikdy na škodu. Prostě opravdu, jako řekněme, i některé typy hráčů, co jsme v posledních letech mohli vidět ve Spartě, tak si moc neumím představit, že by tam hráli pod ním, kdyby on byl trenérem Sparty. Takže jako samozřejmě podle mě patří k nejlepším českým trenérům. Určitě při nejmenším na místě, aby se uvažovalo o tom, jestli by, když třeba se ve Spartě to místo uvolní, tak jestli on by neměl být tím, kdo tam tu šanci dostane. Jako věřím, že kdyby tu šanci dostal, tak by tam nesklamal. Kdykoliv se uvolní místo trenéra ve Spartě, tak já samozřejmě naprosto chápu, že se spekuluje o tom, že by to místo mohl dostat on. Kvalitu má určitě. Přes Bohemku prošel i Patrik Šik, který ve spartiáckém Ačku moc příležitostí nedostal. Dokázal by si říct, proč jsme
ho tady neskoušeli taky zapracovat do našeho A týmu? Je to spíš tím, že tou dobou se razila, řekněme, jiná filozofie, nebo tam bylo něco třeba v typologické nebo možná osobní rovině? Tak jednak nedostávali hráči tolik šancí, jednak tam bylo několik manažerských kroků, které jsem nepochopil doteď. Třeba prostě to, že on se vrátil z Bohemky a myslím si, že už měl Spartu docela na háku. Ještě, co jsem slyšel, tak se ve Spartě na něj dost lidí urazilo, že se jako tvářil, že teda on chce do ciziny. Nevím, jaký by pro něj mělo smysl zůstat ve Spartě, když zjevně on sám viděl, že on tam tolik prostoru nedostává, takže jako z mýho pohledu chyba Sparty, že to dopustila, protože si myslím, že pořád na ně mohla vydělat ještě asi o něco víc, anebo zvýšit kvalitu svého A týmu hráčem, který tu ligu už přerost viditelně. Takže to byla rozhodně chyba klubu. Samozřejmě, co se týká Patrika Šika, tak to už problesklo médii několikrát, že samozřejmě, když působil v mládeži, tak si moc hřešil na svůj talent, jakože prostě trenéři u něj postrádali tu pracovitost, což si vybavuju i z konkrétních zápasů. Několikrát mám před očima jako opakující se scénu Davida Hloubka, jak se zvedl z lavičky a zatleskal a zakřičel Šiky, pracuj, úplně i v jednom zápase, jak když pouštíte video, furt přehráváte dokola jednu pásku, tak takhle vždycky, když Sparta ztratila míč a šlo se na bránu Sparty, tak Patrik Šik jako nebyl úplně zapálený pro toho pomoc získat zpět třeba, takže prostě tímhletím jako nešel úplně naproti tomu, aby se stal asi jako oblíbencem trenérů, ale na druhou stranu klub prostě podcenil asi ten jeho talent. Jako pamatuju si samozřejmě, jako mě teda dost šokuje, kam to dotáhl, protože samozřejmě talent na to měl vždycky, to jsme viděli všichni, ale pamatuju si zápasy mládeže, kde on jako nepředved prakticky nic kolikrát, protože prostě přišlo mi, že neuměl prostě ustálit svoji výkonnost úplně, přestože tím talentem je všechny strašně převyšoval. Já bych nastal opačnou situaci, než si teď zmiňoval u Patrika, tak třeba hráč Sparty je pořád Zinedine Mustadanagić, a u toho mi to přijde trošku opačně, že ten vlastně zářil v těch mládežnických kategoriích a teď má trošku problém se uchytit v Ačku. Má ho na Slovensku pod sebou právě David Holoubek, takže věřím, že tahle spolupráce vlastně pomůže a rád bych ho viděl od léta třeba jako člena kádru Ačko Sparty, tak co si myslíš ty o tomhle tom hráči? Mně by bylo líto, kdyby se neprosadil, kdyby z něj skončil třeba hráč pro slovenskou ligu, protože při vší úctě ke slovenské lize samozřejmě, protože Spartě trvalo 4 roky vyřídit jeho přestup a už to, že tady i on sám to vydržel tohle období, takže už jenom proto si myslím, že by bylo hezké, kdyby jednou v tom A týmu Sparty se opravdu napevno prosadil. Co jsem na podzim párkrát kouknul třeba jenom na úseky některých zápasů, tak mi přišlo, že nehrál dobře. Teď na jaře v prvních 2 zápasech hned dal góly, co jsem i viděl se střihy, tak opravdu jako to nebylo jen o těch gólech, opravdu v těch zápasech jako dostával soupeřovou obranu pod tlak a zaměstnával soupeřova brankáře, takže věřím, že ta forma se u něj zlepšila. Kde jinde než pod Davidem Holoubkem by jako měl tu formu znovu získat a kde jinde by se měl posouvat. A samozřejmě, jestli má ambice hrát za Spartu, tak ve slovenské lize se musí stát hvězdou, protože jako tuctového hráče slovenské ligy asi Sparta chtít nebude, takže bude muset pokračovat v tom, co se mu teď na jaře, ze začátku jara povedlo a bude na to muset navazovat. A já teda věřím, že se mu to povede. Věřím tomu. Co třeba nějaký jiný hráči z Sparty, kteří jsou teď na hostování, zaujal tě tam někdo třeba svým výkonem, který třeba řekl o to, že by se mohl vrátit do Ačka? Nebo že by se mohl prosadit v Ačku? Já zase jako nestaduju moc třeba druhou ligu natolik, abych viděl, co tam ti hráči jako předvádějí. Ale tak třeba pozoruhodné je, že Hugo Bačkovský brankář v 19 letech je jednička ve druhé lize. Tam si myslím, že mladší golman tam momentálně jedničku nedělá v celé soutěži. To samo o sobě prostě ho přeturčuje k tomu, aby se časem posunul do ligy. A tak samozřejmě na jeho postu je problém, že chytat může jenom jeden, takže pak samozřejmě vždycky bude na zvážení, jestli bude lepší dělat 2 nebo 3 ve Spartě, nebo chytat jinde. Takže
A třeba bude dělat ve Spartě jedničku a tím se tady to vyřeší. Tak. Tak ještě se ptám, ty si vlastně pomáháš organizovat CE Cup, tak jaká to je vlastně, jaký to je pohár a prozradíš třeba, jaké se letos chystají týmy? Týmy neprozradím, to se bude, to se oficiální cestou bude prezentovat. Já jakoby s organizováním turnaje, já spíš jakoby pomáhám s psaním článků a s tím související prací. Jsem spíš takový fanoušek toho turnaje, protože právě když jsem začínal tu svoji brigádu ve Spartě, tak první akce byl CE Cup. Mně se ten turnaj hrozně líbil, protože je to teda na jednu stranu charitativní turnaj, ale nikoli exibiční, tam opravdu jako přijedou mládežnické týmy, silné mládežnické týmy, všichni tam opravdu na ten turnaj jedou s tím, že chtějí vyhrát. Má to fakt náboj, prostě přijde se tam opravdu kvalita. Tak když tam byl třeba Everton nebo Palmeiras minulý ročník, tak prostě to byla velice cenná konfrontace pro Spartu i Slávii. Takže v tom, je to užitečné pro ty týmy, že prostě se můžou poměřovat s tou zahraniční kvalitou. Je přínosné, zajímavé pro fanouška to vidět, protože už když vidíte takhle v létě na takovémhle turnaji, že tam vyniká Adam Hložek, který tam byl nejmladší hráč toho turnaje a už prostě tam na sebe takhle upozornil. Takže už třeba je pro vás nějaká indicie, že opravdu by se mohl posunout na vyšší stupeň, což se mu teda i povedlo. Takže ten mládežnický fotbal určitě je často, bych řekl, atraktivnější. A myslím si, že ten turnaj to splňuje určitě, takže mě ten turnaj hodně přirost k srdci a proto jsem tam pak jako teda přijal možnost tam nějakým způsobem pomoct. Myslím si, že prostě je to obecně prostě přínosná věc, nejenom kromě toho, že se tam teda vyberou peníze pro UNICEF, ale obecně si myslím, že bychom měli víc podporovat takovéhle akce. A prozradíš, kdy a kde se bude turnaj konat? Bude to na konci července, bude to v Praze a přesnější asi ještě úplně nebudu, protože ještě nejsou úplně jako 100% jisté stadiony, ale tak předpokládám, že určitě aspoň část turnaje bude v tréninkovém centru Sparty. A z těch účastníků teda věřím, že tam teda můžu snad říct, že asi by neměla chybět Sparta se Slaví opět, takže... Mm-hmm. Špička u nás. Nejen na zmiňovaném turnaji, ale třeba i z nějakých jiných kontaktů bys asi dokázal porovnat, jak funguje Strahovská akademie, třeba ve srovnání s těmi dalšími akademiemi, nejen třeba účastníků toho turnaje, ale dalších evropských. Jsou tam nějaké výrazné rozdíly, které by stály za zmínění? Tak vždycky je rozdíl v tom, kolik se do toho dává, kde peněz. No, teda ve Spartě se, co jsem slyšel, tak se do té akademie bude víc investovat, je to v plánu. Takže asi tam bude, věřím, že i prostě s povýšením Tomáše Rosického do tého stávající funkce, že tam prostě, že Sparta se bude víc inspirovat v zahraničí, tam, kde to funguje. Je fajn mít kontakty třeba v Anglii, kde vyloženě mají kluby nějaké povinnosti, jak ty jejich akademie mají vypadat. Mají ty akademie rozdělené do 4 kategorií a jenom abyste se dostali třeba ze 3. kategorie do 2., tak už tu akademii, troufám si říct, musíte mít vybavenou líp než je třeba jenom v Česku ta Strahovská, a to ta Strahovská je nejlepší samozřejmě. No, aspoň si to teda myslím. A v podstatě tam vyloženě jsou proto dost tvrdá pravidla, abyste dostali akademii na prostě nějaký vyšší stupeň a ještě si ho udrželi. Stojí to ty kluby hodně peněz, ale samozřejmě v Anglii si uvědomují, že mít Premier League plnou cizinců je na jednu stranu fajn, ale prostě pak máte nároďák, který čeká na trofej z velkého turnaje ještě díl než my, asi o 10 let, jestli se nepletu, což asi oni se s tím nedokážou moc smířit a tohle to je způsob, jak oni se tomu chtějí postavit.
samozřejmě zajímavá akademie je akademie Palmeiras, kteří teda vyhráli C Cup. Ten klub je, co jsem četl různé žebříčky, druhý nejcennější klub v Americe vůbec. I v porovnání tady se Severní Amerikou, takže třeba ten klub má třeba větší hodnotu než LA Galaxy a podobný. Co jsem měl možnost vidět teda různě na fotkách a videích, tak oni tam opravdu žijí docela v luxusu. Myslím si, že i jako, že i špičkové kluby v Evropě by mohly závidět. A tak je zajímavé vidět, protože jako spousta lidí si třeba říká, že v Brazílii běhají ty kluci bez bod a nemají ani míč a tak. A pak se podíváte, jak vypadá Akademie Palmeiras a v podstatě myslím si, že když takový klub sem přijede, tak je to jako kdyby sem přijel třeba z evropských klubů Real Madrid třeba. Jako opravdu prostě špička. Takže i je zajímavé to sledovat a bavit se s nimi o tom. Takže myslím si, že trenéři ve Spartě určitě kvalitu mají. Samozřejmě vždycky je pak těžší pro tu akademii, když ty trenéři posunou do ligy nějak po nich zacelit tu mezeru, protože ty výjimečné trenéři si jako nevychováte jen tak ze dne na den. Myslím si, že největší rozdíly oproti těm zahraničním akademiím budou asi v tom zázemí. Takže si cením i toho, že Sparta zřejmě se chce vydat tou cestou, že to zázemí výrazně zlepší, krom jako jiných plánů se stadionem a podobně, které mě třeba úplně nenadchly. Nevím, jestli to též brněnské studio dostane na starost rozšíření akademie. To ne. Ty jsi zmínil, že se to asi teď může nějakým způsobem změnit, jmenování Tomáše Rosický, ale my jsme o tom vlastně mluvili minule, jaký vliv vlastně reálný má Tomáš Rosický na ten chod mužstva. Dostal se třeba k tobě, jaký vliv má Tomáš na Strahov nebo třeba na tu symbiózu Strahova s Letnou? Tak co jsem pochopil, já teda teď s tím Strahovem nejsem jako denně v kontaktu, jako jsem byl dřív, ale tak co jsem pochopil, tak jako ten jeho nástup do funkce se snad hodnotí kladně. I třeba lidé ze Strahova jsou jako v komisi sportovní, která jakoby se vyjadřuje k přestupům i třeba směrem k Ačku. Takže ta provázanost teď bude asi daleko lepší a i to, že mladí hráči dostanou šanci v A týmu. Já se obávám, že třeba pár let zpátky by Adam Hložek šanci nedostal v A týmu a myslím si, že ta současná cesta je daleko lepší, protože aspoň já osobně se teda radši dívám na Adama Hložka, než třeba, no, nebudu jmenovat. Napadá ti třeba takhle, jestli vzpomeneš ještě na nějakou vtipnou historku, třeba s nějakým hráčem, trenérem, nějakou situaci v zápase? No, mně se vybavil jsem takový, který bych nechtěl mluvit. Necháme to na nějaký silvestrovský díl. Tak já se tam trošku jinak. Když si vezmeš teď hráče prvního týmu Sparty, tam vzpomeneš si na nějakou vtipnou historku, třeba když byl ještě v dorostu nebo v juniorský? Tak teď, jak často hraje Michal Sáček, tak si vždycky vzpomenu, když ho vidím na hřišti, jak jsem byl na zápase A dorostu, fotil jsem tam a byl to zápas s nějakým moravským týmem, myslím, že to byl Hlučín, už nevím. A teď jsem tam výdelně na Stravě procházel kolem jednoho stolu a zastavila mě tam jedna rodina a jako říkali mi s moravským teda přízvukem značným, že tam hraje v zápase jejich kluk a jestli bych jako nemohl jim dát fotky, že on by se rád nějak vytisknul a pověsil v šatně. Já jsem odvětil, nezlobte se, ale já fotím ty Spartany hlavně. A pak teda z jejich reakce vyplnulo, že to je rodina, která tam přijela za Michalem Sáčkem. Což teda pak už jsem je teda poznával a musím říct, že tam jezdili snad na každý zápas, což jsem obdivoval, protože určitě třeba spousta pražských kluků tam rodiče nemývala skoro vůbec. Nebo přítelkyně, nebo... Bylo vidět, že někteří hráči mají partnerky, co tam jsou na každý zápas a u některých to tak nebylo. No. Já se tě ještě zeptám velkou postavou Strahova a té akademie je Jaroslav Hřebík, člověk, kterého
většina lidí buď nenávidí nebo miluje, tak ty jsi s ním určitě přišel do kontaktu, tak jaký máš na něj názor, asi hlavně z toho fotbalového hlediska, protože o něm se říká, že je to takový ten teoretik, který nevychází moc dobře s lidma, tak jak to vidíš ty? Já jsem jako člověk s ním vycházel dobře, ale já jsem se s ním teda přímo moc jako nepotkával. Rozhovory jsem s ním nějak, snad to nikdy nevyšlo na mě, že bych já s ním měl dělat rozhovor. No na tom Strahově za ním určitě zůstala spousta velmi kvalitní práce. Bylo vidět za ty zhruba 4 roky, jak prostě se zlepšuje ta práce s hráči, jak se zlepšují trenéři, což vyústilo v to, že začali dostávat nabídky z ligy třeba a z reprezentací. To je taky třeba zmínit, že trenéři Sparty z mládeže i třeba z širších jako realizačních týmů i kondiční trenéři a podobně, že dostávají pak možnost působit u mládežnických reprezentací, takže to bylo takové logické, takové logické vyústění toho, jak se tam pracovalo. Myslím si, že ten kolektiv trenérů kolem Jaroslava Křebíka určitě byl hodně silný. V době, kdy jsem to mohl vidět víc zblízka, tak to tak určitě bylo. Nechci se pouštět do hodnocení, jestli teď je to lepší nebo horší, protože to nemám tak na očích. Nestíhám tolik zápasů vidět, i když se tam rád přijdu podívat. Dneska teda zrovna jsem natrefil na nepovedené derby juniorky, ale snažím se tam čas od času přijít se podívat, ale jenom už jako divák. Máme za sebou 2 vyprodané zápasy s Baníkem a s Plzní. Na Olmouc přišla také slušná návštěva přes 11 000 lidí, což nám docela dobře umožní zhodnotit fungování provozních věcí na stadionu. Martine, jak jsi spokojený s občerstvením, toaletami, případně i ozvučením? Je tam nějaký posun oproti podzimu? Pomohla třeba změna dodavatele piva? Já vím, že třeba na těch internetech spousta lidí, když se oznámila vlastně změna dodavatele piva na Staropramen, tak takový ti opravdoví pivaři tak prostě měli jenom slova negativní hodnocení a že si to nebude rád pít. A já třeba, když jsem na fotbale, tak prostě je to pivo do kilínku, tak od toho neočekáváš nějakou extra kvalitu a podle mě na té Spartě byl hlavní problém v rychlosti. Upřímně, já na ten stánek, na který jsem občas zašel na podzim a neměl jsem šanci stihnout druhý poločas, když jsem si to pivo chtěl dát, tak na něj nechodím, protože tam vlastně vzniknul stánek samostatně na pivo. Jde se to, když člověk jde přímo s hvizdem, vlastně po prvním poločasu, tak když zrovna nedojde sud, jako se to stalo na zápase proti Plzni, tak to stihnete. Ale pořád mi přijde, že tam prostě běží jedna pipa, a že by to dalo řešit i vlastně intenzivnějc a vzpomínám si vlastně na jednu příhodu z prvního zápasu po zimní pauze, kdy vlastně ten týpek, co tam čepoval pivo, tak jednou rukou čepoval pivo a druhou rukou si šahal vlastně vedle do krabičky pro popcorn a jedl ho, což jsem si jako říkal, že tam měl prostě frontu třeba 60 lidí a jako pohodička klídek, tak to bylo jako úsměvný, no. Nevím, jako určitě jde o to, že Sparta toho teď nechce úplně šahat, protože se plánuje asi nějaká větší rekonstrukce a teď na těch stáncích není asi prostor k větším změnám a hodně si myslím, že jde o obsluhu. Vždycky to záleží hlavně na ní, jestli mají připravené věci dopředu a tak. Ale asi se to trošku zlepšilo a říkám, nemůžu to úplně posoudit, protože to nevyužívám až tak. Ty jsi teda na protilehlý tribuně, takže ty zkušenosti jsou odtamtud. Ano, prostředek protilehlý. Já za sebe, já mám zkušenosti, já jsem na vchodu 1. Tam teda bych to rozdělil asi na 2 věci. Jednak je to to pití, jak říkáš, to se stihnout dá. Zkoušel jsem to i v zápase s Plzní, bylo to teda v podstatě na skoro celou pauzu, ale stihnout se to dalo. Co se týká těch stánků, kde je jídlo i pití, tak tam se to stihnout podle mě nedá, tam ty fronty jsou pořád šílený. A myslím si, že ten problém je pořád stejný, že je relativně pomalý ten výdej. Jo? Že kdyby se to předpřipravilo víc dopředu, tak i za nějaké, řekněme,
snížení trošku kvality nebo teploty toho jídla by se dalo vydávat mnohem, mnohem rychleji, což ve výsledku si myslím, že by byla pro fanoušky asi lepší varianta, než jak je to teď. A ještě jeden postřeh mám. Já mám Sparta Klub kartičku a ještě se mi nestalo, že by šla ta kartička napípnout. Vždycky to ta obsluha musí zadávat ručně, takže já vždycky přemýšlím, jestli to jako mám dávat, anebo ne. Já teda naštěstí chodím s velkým předstihem, takže já jdu ještě v té fázi, kdy se otevírá stadion a ty fronty tam ještě nejsou, takže to tam dávám, ale jinak potom třeba už to nevytahuju ani, protože to za to pravdu nestojí, radši se jdu podívat prostě na fotbal a už i prostě jdu do toho rychlejšího stánku, kde ta, na to pití, kde ta kartička ani neplatí. A přitom jakoby ta technologie by tam být měla, jako stávalo se mi, že to zkoušeli napípnout, ale vždycky byla, ono to nefunguje, musíš ručně, byla vždycky odpověď. A teďka už to ani neskoušej, jako poslední dobou, takže to je velký mínus za mě, co to taky samozřejmě hrozně brzdí. Tohle je naprostá šílenost a já... Asi to není problém jenom tam u vás, protože na podzim právě kluk, který sedí pode mnou na tribuně, tak s tímhletím přišel, že má ten Sparta klub slevu a že chtěl si prostě dát pití a podávají tu kartu. A oni na něj jednak nejdřív koukali, jeden zápas na něj prej koukali, jako co to je, že prostě nemají, nejsou proškolený co s tím, že nikdo neví. Tak mu tam tu slevu napočítali prostě nějak by oko. A další zápas přišel s tím, že tam tu, že jim dal kartu a oni tam přesně začali dělat tohle, opisovat kód z kartičky. Což je pro tebe jako pro toho, kdo si to objednává šílený a navíc prostě jsou naštvaný ty lidi za tebou. A já myslím, že Kamil Veselý v podcastu s Lukášem Pečením, že se o tom i bavili, tak tam něco zmiňoval, že vlastně během jara by se měly všechny stánky dovybavit technologií, aby prostě tohle se nedělo. A k tomu mi přijde jednak, že vůbec pustí do provozu takovouhle věc, že je prostě diletantismus. A jednak těch stánků na tom stadionu je kolik? Určitě do 20, tak jako jak, kde je problém vybavit všechny tyhle stánky tou technologií a vůbec dopustit tuhle situaci, to mi prostě přijde, nevím, docela jako nehodný klubu, jako je Sparta. No. Já jsem si odvykl chodit pro občerstvení na Spartě, takže já už ani nemůžu moc hodnotit, jestli je to posun, ale slíbil jsem teda, že dám zpětnou vazbu. Slíbil jsem to Tomášovi Křivdovi, teda, který se angažoval dost v tom, aby se to teď zlepšilo, takže někdy si vezmu notýsek, přijdu tam ke stánku a budu si zapisovat, jak se tam ta obsluha chová, jak mi to chutná. Samozřejmě, no, tak jak tady zaznělo, tak prostě už to dávno mohlo vypadat líp a to bych asi nejvíc zmiňoval ve spartianském podcastu, že prostě třeba v Edenu to asi už je vyřešené dneska líp. Já si můžu spíš se tam, no pak teďko já vás, jestli mi to Ládě dovolíš. Martin tak trošku nastínil, že se asi něco připravuje nějakou prostě změnou na stadionu, nějakou asi přestavba. Co třeba by bylo, jakoby, co by vás nejvíc potěšilo, co byste na tom stadioně chtěli vidět za technologie, možnosti, teď nemluvím o sezení, ale čistě takhle jakoby o tom jako navíc, jako je třeba ta kartička, já si myslím, že to je třeba jako dobrý nápad, ale musí to fungovat, jo. A když bychom to vzali ještě jakoby nějakým nějakého dalšího levelu, tak co by vás třeba jako fanoušky, co by vám usnadnilo život, usnadnilo ten pobyt na tom stadionu? Já bych na to teda ještě navázal, tak kromě teda zrychlení občerstvení, tak mám ještě dvě věci určitě. Jednak to jsou toalety, které na tom chodu jedna jsou dost nešťastně umístěné hnedka vedle schodů, co jdou vlastně o to patro výš, odkud se vlastně vstupuje přímo potom do hlediště. A tam, když tam člověk jde, tak se musí prostě vymotávat většině proti s lidma, co jdou vlastně ven. A krom toho samozřejmě, že na pánských toaletách je tam uprostřed ještě sloup, že jo? Takže je to prostě kapitola sama pro sebe. No a dámské záchody, teda, protože chodím většinou s manželkou, tak tam je fronta úplně neskutečná vždycky. Tam musíte trošku zasprintovat, abyste to stihli hnedka, než se tam navalí ty davy. Takže to je samozřejmě věc, která se nedá jednoduše vyřešit, což jako chápu, ale jako z dlouhodobého hlediska je to problém, který se řešit určitě musí. No a druhá věc je, což je zase asi nevýhoda těch míst, kde sedíme, ale my pořádně nevidíme ani na jednu z těch obrazovek, co tam jsou. Jedna je vlastně vedle kotle domácího a druhá je vedle hostujícího a z těch našich míst mi prostě reálně tam není vidět. Musel bych buď sejít níž, abych viděl od hlediště,
a nebo ty informace, co tam ježí, si musím prostě odpustit. No. S tím, že nevím, nakolik je to třeba řešitelný, ale jak je ta velká tabule, co ukazuje skóre, jak je vlastně na té jediné, na tom šikmém rohu, jestli to takhle je stalo srozumitelný. Nevím, jestli třeba tam by se nedalo umístit třetí, že by to třeba někomu pomohlo, protože jako ukazatel skóre reálně v takové jako není potřeba, protože ty jsou za bránama, takže kdo potřebuje, tak to vidí a taky tam samozřejmě může problikávat i na té, řekněme, multifunkční obrazovce. Taky nějaký potenciál, který by se dal určitě využít. No. Ty jsi zmiňoval o toaletách, tak jenom asi možná je dobře zmínit, že na protilehlé dole, tak tam vznikly, myslím, nové záchody pánské. Já jsem tam teda ještě nebyl, já se přiznám. Protože o té přestávce se člověk fakt musí vybrat, jestli záchod nebo pití. Chce stýnout fotbal. Ale tam je zase další věc, že o těch záchodech se člověk třeba dozvěděl až z Twitteru retweetem právě Tomáše Křivdy. Že ta Sparta sama o tom neinformovala. To je taky podle mě jako škoda. A jak se ptal, co jsme si třeba přáli, tak jasná věc je bezkontaktní platby, že? Což by urychlilo prostě ohromně to občerstvení. Ale jako věřím, že tam ten zásah do těch technologií je takový, že to nejde změnit asi během měsíce, ale jako teď ještě navíc v Česku spustil Apple Pay, takže každý, kdo má, já nevím, hodinky iPhone, tak by to využil zase. A doufám, že o tomhle na Spartě uvažují. Asi jo, ale říkám, jako ten zásah do toho stadionu je větší, než aby to proběhlo. Už jsme se o tom lehce tady zmínili, ale ještě bychom se k tomu mohli trošku vrátit. Jak proběhla internetem ta navrhovaná přestavba? Vidíte reálně, že by to opravdu mohlo projít? A jak moc se té varianty bojíte? Protože předpokládám, že u vás asi bude ta reakce podobná, jako byla na drtivé většině internetů. Tak Honzo. No já jako... Já myslím, že to jenom, nebo je to jedna z možností, nebo je to jedna z návrhů, který by se Sparta asi dostala. Já nevím bohužel, kolik jich je, jaký jsou, ale jestli by to mělo vypadat takhle, tak to je prostě šílenost. To jako nedává vůbec žádný smysl, očividně to navrhoval někdo, kdo prostě na fotbal asi nikdy nebyl. Ty sloupy se dělaly dřív, nedává to smysl, snížila by se ještě víc kapacita. Já mimochodem, když teďko bylo vyprodáno na Plzni, bylo kolik 16,5 tisíce diváků, já si ještě pamatuju, že chodilo 23, já vím, že s ním jako starý dědek, ale pamatuju, že bylo vyprodáno 23 tisíce, ty když říkali 16,5 a vím, že je to částečně, že prostě plzeňský kotel nebyl plnej, ale i kdyby byl, nebo kolik bylo na derby, 17,300, to je přece jako strašně málo, já myslím, že by jsme se měli snažit, nebo Sparta by se měla snažit tu kapacitu navýšit a tímhle by se jakoby snížil, jestli tam, že byla argumentace, že se přidá ta první řada, no ale... Mně se to tak strašně nelíbí, že já to ani nechci jako rozvádět v nějakých jako jednotlivých bodech. Mně to přijde plně kompletně celý špatný. A samozřejmě, co se týká těch vymožeností na stadionu, tak krom toho, že pro mě by největší vymoženost byla hrát tam Ligu mistrů, tak určitě strašně moc chybí muzeum v Spartě. To jako kamkoliv přijedu do ciziny na fotbal, všude ho mají. To mi chybí úplně strašně, to si myslím, že vyloženě už je skoro ostuda, že ho Sparta nemá. Vlastně fakt přemýšlím, jako jestli jsem někdy někam přijel a neměli tam své muzeum, prostě ta historie toho klubu by se měla prodat líp než na Twitteru a tak, jako, čímž neříkám tam, ať samozřejmě se o tom taky píše, ale to muzeum chybí zoufale. Takže to je věc, kterou bych tam chtěl vidět. Na druhou stranu teda, pokud by ten stadion měl vypadat tak jako v těch návrzích, co prošly internetem, tak to asi radši, ať to zůstane, jak to je teď, i s těma frontama na ty záchody a na ty občerstvení a se vším tímhletím. Asi bych radši nechal ten stadion, jak je. Jako právě už, jako myslím si, že jako bolest té studie, co proběhla, tak je, že prostě ono z tohohle stadionu se bude špatně jakoby dělat něco úplně jiného, než co tam teď je. Ale samozřejmě, jako kdyby se měl tam postavit úplně nový stadion, tak samozřejmě pak je otázka pro spoustu jako odborníků v jejich oborech, několik je realizovatelné, aby ten stadion tam prostě třeba vypadal úplně jinak, byl třeba úplně jinak natočený a podobně. Ta lokalita
je hodně zastavěná, prostě Sparta sídlí víceméně v centru, z tribuny je vidět na Hradčany konec konců, tak to se dost těžko řeší tohleto. Kdyby se měl postavit úplně nový stadion, byl by úplně jinde, no, takže z tohohle stadionu, jak jsem říkal, nic moc jako úplně odlišného postavit nebude, takže je to dost náročné vymyslet s tím něco, na co nebudem pak nadávat, něco, na co nebudou transparenty v kotli, takže určitě to nebude jednoduché to rozhodnout, co s tím dál. Mně vlastně na té studii přijde nejhorší to, že z ní mám pocit, že je dělaná pro ty business záměry. Až vlastně v tom druhém sledu bylo řešení toho, jak to naroubovat na ten stadion, proto jsou tam taky ty sloupy přes tribunu, protože a tady budu možná pesimistický ohledně toho, jestli je to reálné, protože pokud tam ty kanceláře chtějí mít, tak já se obávám, že bez těch sloupů to nejde. Takže se jako reálně docela obávám, že to studie je reálnější, než si myslíme. Zároveň, jak jsme mluvili o tom muzeu, tak to by každopádně, myslím, mělo být v plánu, ať už bude ta tribuna takhle nebo jinak, ale od muzeu se určitě mluvilo. To. Já bych jako k muzeu ještě zmínil, že mi přijde, že ty větší kluby, třeba i Chelsea, i Arsenal, bych řekl, že to muzeum není úplně přímo součástí té budovy toho stadionu, takže to by třeba bylo řešení, že by muzeum se někde, třeba i kdyby prostě místo tréninkového hřiště, i když tam určitě jsou zase jiné záměry, že? Ale jako možná by šlo nějak to muzeum zařídit a nechat ten stadion, jak je. Protože zase na druhou stranu já chápu, že na ten současný stadion se to muzeum jako bude stavět špatně, no. To určitě. Po reprezentační pauze nás čekají zápasy s Mladou Boleslaví, potom pohárový zápas v Teplicích a domácí zápas se Zlínem. Jsme, Martine, jasným favoritem ve všech případech, a nebo nejsme, a kde případně nejsme? Tak já myslím, že Sparta by měla být jasným favoritem ve většině zápasů v rámci Česka. Mladá Boleslav si myslím, že teď je docela na vlně, docela se jim daří, takže tam se trošku obávám, že to nebude vůbec jednoduchý zápas, navíc je to zápas venku, kde pořád, ač prostě jaro je jaro, tak nejen na podzim, ale spíš je to problém posledních let, že Sparta má problém vyhrávat venku, takže to nebude určitě jednoduchý zápas. Ten pohárový zápas v Teplicích, tam na sebe narazí dva staří známí, že jo, Šťastný a Hejkal, trenéři, a může se stát, že právě vlastně Stanislav Hejkal trenéra Šťastného bude mít dost dobře načteného, takže to taky může být ošidné, ale rozhodně ten zápas potřebujeme zvládnout, aby jsme měli šanci ten Molka vyhrát. A doma se Zlínem tam si, nebo doufám, že by to mělo být trošku jednoznačnější. A mám jednu obavu do těchto zápasů, a to je počet žlutých Gvelera Kangy, protože vlastně v sobotu dostal 10. Víme, že po 12. dostane 3 zápasy stopku. A pokud by dostal kartu v poháru, tak ta se do ligy vlastně nepočítá, takže jsou tady přesně ty dva zápasy ligové, které hrozí, že mu vystaví tu stopku pro derby, takže doufejme, že dostane maximálně tu jednu. Já myslím, že se to bude hrozně odvíjet, jak vlastně jsou to 3 zápasy po sobě, tak uvidíme, jak do nich vstoupíme. Pokud zvládneme hnedka ten první, tak si myslím, že se pořád povezeme na té vlně, ale zase na druhou stranu to může pro ty hráče být trošku svazující, že se bude prodlužovat ta šňůra, to samozřejmě bude v médiích hodně, že jo, že Sparta už neprohrála k zápasu atd. Takže je to těžký, ale pořád si myslím, že prostě pokud zvládneme ten první, zvládneme i ty další 2. Dominiku, jaké jsou tvoje tipy? A klidně střeli skóre. Skóre ne, to by to pak skončilo naopak. No, jako samozřejmě bude čím dál těžší natáhnout tu sérii. Mě by zajímalo, kolik klubů v Evropě ještě dokázalo vyhrát všechny zápasy v tomhle kalendářním roce, protože to je i s přípravou, už je to tuším 12 zápasů, co Sparta vyhrála. Víc? To už by asi víc. Tak 13. Tím líp. Tak to si myslím, že ani široko daleko v jiných zemích takovouhle šňuru nikdo nemá. Dost možná. A bude to čím dál těžší. Na druhou stranu Sparta do všech zápasů půjde jako favorit, takže
Samozřejmě, jako, kdybych měl typovat každý zápas zvlášť, tak, tak asi typnu, že vyhraje. Ale jestli se jí podaří vyhrát tři po sobě, to, to bude jako, určitě to by byl skvělý počin pro Spartu. Tak to byl třetí díl spartanského podcastu, kde jsme se věnovali hodně i mládeži, tak snad to pro vás bylo zajímavé. A pro příště pro vás chystáme derby speciál, tak nám držte palce, ať to stihneme natočit včas, abyste si to i do derby stihli pustit.